obrovská šance, Gatnar v šanci. A je to gól. A mohli jsme slyšet, že branku vstřelil Matyáš Schindler. A je tady gól další a Vítkovice vedou 2-0. Takže... Dokonce i Otrokovice, které vypadaly. A to je šance a gól! Savický snižuje na 2-1. A Adam Šmíd má další asistenci. Zmiňoval si... Teď pozor, je tady obrovská šance a Vítkovice zvyšují na 3. Opravdu ten hráč působí dlouhou dobu a přispěli k titulům Vítkovic. A je to gól! Smola! Dlouhé nahoze. Savický se sbírá balón. Tak tohle byla obrovská chyba Pakosty, tady je Dělo Schindler a je to gól! Na druhé straně. Gól! Rostislav, rozhodně jsou výhozy obou brankářů. My jsme viděli od Augusta. A šance a gól! Adam Šmíd v přestávkovém rozhovoru prospělo angažmá ve Švédsku. Vrátil se úplně jiný Adam Šmíd, sebevědomý, dává branky, rozdává asistence. Ale tohle byla krásná střela. Ale nakonec to zase nevybojuje, protože je tam Kučera. Kučera pálí, ještě dorážka a je to gól! Vítkovičtí dostanou pozor, tady je Tomka Skiba a nahrává na Hájka. Tohle byla výborná nahrávka a ještě... Nádherná branka. Busto pohlídal. A tady je šance a je to gól! A Rusín dává svůj premiérový gól. Je cílem, tak ale aspoň zdramatizovat ten zápas. V koncovce pozor, to je šance a je to gól! A drada na druhé straně hřiště. Tohle byla velmi riskantní nahrávka před bránku a nakonec z toho Vítkovice vytěžili střelu a je to gól! Háj! Zápas a lehkou roztržku po zápase. A je to gól! Šebesta! To je on, asi nemá velký problém. Rusín to udělal výborně a... Přihrál Kleinov. Nájezda. Velmi se to řešilo. A myslím, že i vzhledem. A pozor, je to gól! Pakosta. Šmíd v klidu uklidňuje hru. Tady je lehký. Ten ale přichází obrovská chyba. A znovu chyba lehkého. A je to gól! Delšel. Ještě tam dává balónek před branku. A tady je obrovská šance Háje. A je to gól! Rozhodně souhlasím. Má to stejné jako ještě. A gól! Čonka chyba. Chtěl jsem.